Alexandra Vysocká, první a máj. Byl pozdní večer, první máj. Večer máj byl láskyček. Hrdličí spal, kula. Deborový zadání. Je jedna mínus za to, že jsi to četla. Dnes jsme se s naší kamerou vydali na vyhlídku máj. Ale tohle další zatěžkávací test na naše věnečky. Doufám, že holky, nikdo dneska nepřijdeme o svůj věneček. Nalodím se. Dobrý den. Dobrý den. Ty se Saši, máš doufám mozkovou nemoc? Ne, já jsem zvyklá, protože já jako na Vltavě jsem jako doma. O, dobře. Takže to je krásný kamen. Zadarmo, všecko, zadarmo. Protože to paní moc učí, moc jim to učí, tak všechno zadarmo. Pojďte do mě, Saši, jenom doufám, že mě budeš někde.